124. ročník Velké Pardubické už tuto neděli. Jaký bude, tak to jsem se přišla zeptat na dostihové závodiště ředitele dostihového spolku Michala Skalického. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, řekněte, jaké jsou ty přípravy několik dní před tímto velkým závodem? Tak vlastně ten týden před akcí už přípravy naprosto finišujou. Na dráze se dělají poslední úpravy, to znamená zarovnávají se živý ploty, seká se tráva, počasí nám letos docela přeje, to znamená, že v podstatě je i dráha v tuhle chvíli jak si v té správné tvrdosti, jak má být. No a co se týká zázemí, tak je příprava tribun, domluváme poslední provozní záležitosti, budeme mít ještě velkou koordinační poradu, kde se schází policie, městská policie, zabezpečovací systémy, technické služby, hasičský sbor. V podstatě ještě poslední koordinační záležitosti budeme zrovna dneska řešit. Vy máte také nový závlahový systém. Jak ten napomůže tomu, aby ta trať byla dobrá pro koně i pro jezdce? V letošním roce město vlastně dokončilo dvě etapy závlah. Ty závlahy v tuhle chvíli taky finišujou. Uvidíme podle předpovědí počasí, pokud by bylo celý týden sucho, tak samozřejmě bychom závlahy využili, protože je potřeba, aby dostihová dráha byla měla přiměřenou tvrdost. Pokud bude pršet, tak samozřejmě závlahový systém nebude potřeba. Na trať se v neděli vydá celkem 22 koní. Vy už znáte také jména jezdců a jména samotných koní. Jací jsou ti největší tahouni letošního ročníku Velké Pardubické? Tak samozřejmě mezi jezdcema budou osvědčený jména, jako je třeba Pepa Váňa juniora nebo třeba Pepa Bartoš, což jsou velmi dobrý jezdci, kteří se účastní u nás i v zahraničí dostihů. A v podstatě divácky podle mě budou takový tři významné věci. Tak jedno je, že vlastně bude mít další start takřka 62-letý Pepa Váňa starší. Dalším takovou zajímavostí je, že bude startovat Martina Růžičková, která by vlastně ráda, která prošla vlastně při poslední kvalifikaci a ráda by Pardubickou dokončila. A pak je taková třetí záležitost podle mě, a to jestli se Orfe podaří po třetí zvítězit. Na startu budou stát také zahraniční koně. Odkud dorazí a jaké jsou ty požadavky pro ně? Je tam nějaké větší chystání toho zázemí? V tuhletu chvíli ten, kdo je ze zahraničí potvrzený, tak je to slovenský kardám. Uvidíme, jestli přijedou z Velké Británie. Tam se podařilo, že ve čtvrtek vlastně ten britský kuň splnil kvalifikaci. V tuhletu chvíli je na startovní listině, ale zatím britský trenér nemá dorovnaný všechny finanční záležitosti. To znamená, pokud budou finance srovnaný, tak bychom měli na start uvítat i zástupce z britských ostrovů. Ale já k tomuhle říkám jednu věc. Ono dneska v době globalizace takovýto kouzlo těch zahraničních účastníků už tolik není, protože když vezmete Orfe, tak Orfe je francouzského chovu, trénuje jí polský trenér, jezdí na ní Faltejsek, který je v podstatě jezdí celý rok v zahraničí a je v držení českého majitele. To znamená, tam se dá říct, že vlastně co je dneska tuzemský a co je zahraniční. Kdy se koně začínají vlastně sjíždět před Velkou Pardubickou sem do stájí? Jak probíhá ten poslední týden, ty poslední dny? Tak pokud to jsou ty zahraniční koně, tak ty už jezdí někdy ve středu, ve čtvrtek, protože přece jenom ta cesta z zahraničí je delší. Pokud to jsou koně, které jsou tuzemských majitelů, tak někteří přijíždí už v sobotu, protože v sobotu máme rovinové dostihy, takže už celá stáj přijede a koně tady ze soboty na neděli jsou. A nebo někteří majitelé, kteří to mají blíž, tak v podstatě v sobotu vrátí koně, který jeli rovinu a přijedou v neděli ráno. Je to individuální. Myslím si, že to je hodně o tom, že trenéři se snaží víc říct požadavkům koní, který ty požadavky znají velmi dobře, to znamená tak, aby ten kůň jaksi byl v co největší pohodě, aby mohl podat maximální výkon. A jak vypadají ty poslední tréninky? Kdy mohou jezdci naposled na trať a kdy si můžou vyzkoušet, jaká je ta trať Velké Pardubické? Tak jedna věc je trénink koně, to samozřejmě po dohodě, protože areál připravujeme, takže po dohodě s kolegama, kteří mají na starosti přípravu areálu, je potřeba skoordinovat jak trénink, tak vlastně přípravu areálu, to znamená v podstatě můžou kdykoliv. My samozřejmě tu trať připravíme, to znamená teoreticky se dá ještě v pátek dopoledne na ní nějaký lehký trénink odjet. Vy budete mít letos velkou novinku a to je nová trofej. Ta trofej je úplně jiná, než byla doposud.
Proč tato změna? Tak já bych to asi uvedl na pravou míru, protože tu trofej bude věnovat město Pardubice a trofeje vlastně v tuhle tu chvíli, nebo těch trofejí je několik, na dráze se předává trofej od generálního sponzora, což je Česká pojišťovna, takže trofej České pojišťovny zůstává stejná a město pro letošní rok připravilo novou trofej, ale tam je lepší o tom podebatovat se zástupci města. Vy osobně máte nějakého favorita, koho byste rád viděl právě na stupních vítězů? Já na to odpovídám, takže já bych rád, abych viděl všechny v cíli, jak jezdce, tak koně. Je to sport, ten sport je velmi vyrovnaný, Velká Pardubická s Českou pojišťovnou je velmi těžký dostih. Ti, kteří se do něj kvalifikují, tak v podstatě je to vrchol sezóny, jsou to ti nejlepší. Takže já nechci nikoho přednostňovat, já bych chtěl, aby v cíli byli jak všichni koně, tak všichni jezdci a nikomu se nic nestalo. Myslím si, že pak jsou všichni spokojeni. Pane řediteli, děkuji, ať se vám závod vydaří. Nashledanou. Děkujem taky, nashledanou. Tolik slova ředitele dostihového spolku pana Michála Skalického a vy všichni jste zváni na 124. ročník Velké Pardubické už tuto neděli.